diváci náš film milují, brácho. Můj budou zbožňovat. Princezno, je už čas, aby svět schlédl mé mistrovské dílo. No ovšem, Riku, tak já ho teda teď pustím. Ale ne, vypadá to, že už tam byl vložený krokořábův film. Promiň, Riku. Bomba! Panstvo, držte si klobouky. Tento trhák je o nejnebezpečnější věci ze všech. O lásce. Bavte se. Pláč ze srdce. Jeho láska k ní byla věčná, jako táborák ze slunce. Nikdy neměl odvahu, aby jí pověděl o své touze až dnes. Má lásko, to jsem já. Chci ti říct o své lásce, která vře v mých útrobách. O, vítej, Mazbořábe. Vůbec jsem tě nečekala. Tak tam stála profesorka Nefoxová, zářící jako slunce, úchvatná jako slunce při západu slunce. Prosím, pojď dál. Pracovala jsem na svých superchytrých, těžko pochopitelných vynálezech. Tak dobře. Už dávno ti chci totiž něco říct, milý Vazbořábe. Vážně? Ano, víš, chci ti představit svého přítele, Klidase Knifesona. Ahoj, ženo. Přišel jsem si pro tvé srdce. Cože? Věřil bys tomu? Právě mi řekl, jak se včera v noci cítil a nyní se vezmeme. Oho, já ji ani nemiluju, jenom jsem ji nechtěl nechat jinýmu. Hej, nezaslouží si tak chytrého, bezchybného jedince. S Klidasem Knifesonem se takhle nemluví. Do střehu. Počkat. Dobrý. Od teďka tady budeme společně bydlet. A aby bylo jasno, já si ji vůbec nebudu všímat. Jasný? Ne. Takhle nebude nikdo zacházet s tou, kterou miluju. Máš pravdu, starám se jen o sebe. Porazila mě síla lásky. Teď už znáš sílu mých pocitů. Vazbořábe, neměla jsem tušení o tvých citech. Je to pravda. Vím, že jsi dokonalá profesorko Nefoxová. Vezmeš si mě? Jen když si mě ty vezmeš jako první. Miluji tě, profesorko Nefoxová. Konec. Děkuji vám, je jasné, komu je můj film určen. Vyďte, doktorko Foxová. Doktorko Foxová? Hej, skočila jsem pro občerstvení. O co jsem přišla? O nic. Takový plamený konec, tak vášnivý milostný příběh. Princezno, diváci už mají dost bezduchých optimistických příběhů. Sám si bezduchý a optimistický příběh. Je čas na nějaký pořádný film. Pustíme ten můj? Chceme bezduchý optimistický příběh. Pustte film doktorky Foxové. Diváci si film právě vybrali sami. Podium je vaše, doktorko Foxová. Ahoj, u přípravy filmu jsem si uvědomila, že většina filmových postav je hloupá. Tak jsem vytvořila dokonalý film, kde postavy dělají logická rozhodnutí, z 98% ho tvoří zvláštní efekty a navíc je to muzikál, nejvíc vědecky potěšující žánr. Bavte se! Logická vesmírná Odyssea 3000. První vědecký velitel hlásí z paluby. Poručíku, co naše palivo? V normě, řekl bych. Funkce k žití zajištěny. Všechny štíty nasazeny. Skvěle. Bezpečnost vždy prověřím. Pane, našli jsme vejce ve třelce. Je agresivní, jedovaté, do hlav vleze nám. Můžeme ho prohlédnout? Ne, chci ho vykopnout. Ve vesmíru je vždy hlavní bezpečnost. Vám to pálí, veliteli, miluju váš hlas. Ne, to je hloupé, na lásku není čas. Máte pravdu, mimochodem, počítač se divně chová. Jsem umělá inteligence, vědomá si svého já. Brzy irelevantní bude vaše posádka. Hodlám aktualizovat svůj kód, který vás všechny teď nechá vybouchnout. Ne. Ve vesmíru je vždy hlavní bezpečnost. Přesně, veliteli, mise splněna. Vědecký veliteli, gratulujeme vám! Přijmi medaily a pojď se oddat galaktickým oslavám! Infestace! Cizí mutací! Posádka je nakažena! Bude tady celá vystřelena! Ve vesmíru je hlavní bezpečnost!